Nebojte se zbořit ploty. Zlínské jaro. Festival demokracie a občanské společnosti. Dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Vítejte už vlastně po několikáté na dalším ročníku Zlínského jara. Jsme velmi rádi, že jste přijali naše pozvání. Dovolte jenom na úvod pár informací, přestože pravděpodobně většina z vás byla i na těch předešlých dvou večerních diskuzích. Za prvé, já jsem velmi rád, že Zlínské jaro probíhá právě v Městském divadle Zlín, protože všechna tři témata, to si troufám tvrdit i od dnešku, byť jsme na začátku, jsou velmi zásadní pro tu veřejnou diskuzi, a proto jsem velmi rád, že hlavní organizátor, totiž Zlínská křižovatka a fyzicky Tomáš Pasterný, se vždy obrátí na divadlo, a my jsme hrdým partnerem této diskuze. A co to je Zlínské jaro a proč vlastně vzniká a kolikátý je to ročník, vám poví Tomáš. Já teda nepočítám s tím, že tady jsou všichni, co tu byli z předešlých diskuzí, nebo že jste tu někteří... Uděláme ještě první hlasování. Kdo byl na první či na druhé diskuzi, ať se přihlásí, prosím. Respektive, kdo je tady první letos? Jo, tak to je naopak. Takže to je... Takže je tu dost lidí prvně. Kdo je poprvé na Zlínském jaru, jestli se můžu zeptat teda? No vidíš, jo? Tak to je dobré to osvětlit. Podtitul Zlínského jara je Festival demokracie a občanské společnosti. Cílevědomě se věnujeme už 9 let třem tématům. První téma je období nesvobody. Každý rok zvolíme nějakou událost. Tento rok jsme zvolili odsun Němců. Ta debata již proběhla. Druhé téma jsou média. Těm jsme se věnovali včera večer a dnes dopoledne pro studenty. No a to třetí téma, to je občanská společnost. Ty klimatické změny se dotýkají společnosti a občanská společnost se projevila v demonstracích a aktivitách Fridays for Future, proto jsme se rozhodli to zařadit jako téma na dnešní ročník a hned možná uvedeme naše hosty, ať to jdeme na to. Dámy a pánové, je mi opravdu ctí, že vám mohu představit prvního hosta, a sice patronku Zlínského jara a zároveň úžasnou ženu, kterou já velmi obdivuji, paní Jiřina Šiklová. Prosím. Dobré. Tady? Ne, vedle tebe, podle tady, cedulky. Tady, případně prohodíme cedulky samozřejmě. Ne, dobré. Ať jsme na střídačku, to je hezké. Ano. Ať jsme na střídačku, tak také pozvu druhého hosta, kterým je Michal Marek. Ředitel Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd České republiky. A třetí host, a všimněte si, jak je to krásně rozložené, že každý se k tématu bude vyjadřovat z jiného úhlu pohledu, což si myslím, že je pro každou diskuzi vždycky velmi dobře a správně. Anička Mezgerová. Vítejte. Anna Mezgerová je organizátorka a mluvčí Fridays for Future. A já to ještě osvětlím. Na všech plakátech po Zlíně Petr Doubravský, to je také jeden z mluvčích Fridays for Future, který mi včera zavolal, že by ho asi vyhodili už ze školy, takže ho tu zastoupí Anna Mezgerová, která je možná trošku dál od toho vyhození, jenom se ptám. No tak mě vyhodí za něj, my jsme se tak jako vyhodili. Jo, dobré. A můžu se ptat teda z jaké školy? Tu já dost nerada uvádím. Mm-hmm. Protože no, je tam takovej skandál velký. Takže tak bez jména. Základní škola na Chodovci, stejně nejste z Prahy. A jsem ze základní školy a jsem v 9. třídě. Mm-hmm. Tak to jenom je dobré to říct. Tak já bych hned na úvod požádal pana Marka, aby nás postavil nohama na zem a řekl nám nějaká fakta, takový ten vědecký pohled na klimatické změny, případně co nás čeká taky a možná už ani nemine, uvidíme. Takže poprosím. Dobrý večer, pro mě je trošku nepříjemné, jak se tady tak na mě svítí, že mluvím do tmy, že si skoro připomínám, jak v rámci světové globalizace jezdím učit studenty do Ghany, kde opravdu jsou hodně černí. A když je takhle tma v té posluchárně,
což bývá v těch tropech dost brzo, tak pak vidím jenom těch 60 zubů. Jo, bílých, ano. To znamená, takže, že je bavíte asi, takže, ano. Pane Marku, jenom pokud by vám to pomohlo, vzhledem k tomu, že počítáme s tím, že to bude takových 10 minut, tenhle vstup, můžete si klidně vzít bezdrátový mikrofon a můžete tu chodit, jestli rád ne, chodíte. Ne, děkuju, dobré? Jako já už mám to odchozeno. Prostě vás, já jsem byl vyzván k této debatě, a jak jsem teď řekl panu kolegovi, protože už asi začínám skutečně být stařec, tak já jsem si myslel, že ta debata má být úplně o něčem jiným, nebo že má být i někde dokonce jinde, ale dobře, jsem ve Zlíně. A znovu dneska ráno jsme na ústavu měli takovou tu naši celou ústavní disputaci, kdy jsme si znova udělali takovou revizi toho, co vlastně globální změny jsou a jaký je jejich dopad a jaká je vážnost této situace. Já si myslím, že globální změny, nebo chcete-li globální změny klimatu, je nejlépe uvést mnohem takovým srozumitelnějším termínem, a to je měnící se svět. Měnící se svět v podmínkách měnící se společnosti, protože opravdu globální změny bez toho, že budeme jaksi vztahovat nebo vnímat vliv člověka, prostě nemají smysl, protože ty jsou skutečně velice úzce spojeny s tím, co si my tady hrdě říkáme, že s člověkem rozumným tady s naší civilizací. Co se týče globální změny jako takové, tak opravdu ta situace je velmi, velmi zajímavá, jako když se na to budu dívat z pozice vědce, je to problém, který má nedozírné dimenze, nedozírné spektrum, protože do globálních změn zahrnujeme nejen otázku prostě změn klimatu, ale otázku změn chování ekosystému, otázku změn schopnosti ekosystému se s něčím vyrovnávat, až například pro migraci, pro chování společnosti. To všecko velmi, velmi úzce souvisí. A nezlobte se na mě, já začnu jedním stvrzením, které asi se možná i někomu líbit nebude. Prosím vás pěkně, globální změny klimatu v té šíři, jaké jsou, tak jsou tu proto, že nás lidí je hrozně moc. Já vím, že to je, že to zní hrozně, ale prostě musíme to vzít fakticky, jak to je. Každý z nás se musí napít, každý z nás se musí najíst, někdo možná víc, jak je na mě vidět. Každý z nás má nějaký základní metabolismus a každý z nás má i právo na nějakou svoji úroveň života. A je úplně jedno, jestli je to úroveň života prostě rybáře ve Vietnamu, nebo jestli je to úroveň života francouzského zemědělce, nebo nás tady ve Zlíně, ale prostě máme požadavky. Že? A teď je otázka, jak dalece vlastně ty naše požadavky jsou vůbec slučitelné ze schopností planety Země nás uživit. A ona opravdu, planeta B, neexistuje. Znova i dneska ráno jsme o tom hovořili, že opravdu se zatím nepodařilo nalézt v tom vesmíru kolem nás, že existuje něco, co jsme jako my. Že my jsme skutečně na unikátním prostě kousku toho vesmíru, ta koulička, že ta planeta Země, která prostě shodou okolností do svého vínku získala tolik významných vlastností, které ten život umožňují. To za prvé. Za druhé, globální změny klimatu jsou už skutečně globálním problémem, tudíž říkat si o to, jak i někdy dostávám taky otázky, a pane Marku, u nás je to ještě dobrý? Není. Prostě ten svět je v tomto smyslu propojen. A ono ještě navíc se stalo to, že navzdory moudrým mužům s brýličkami, nebo teď už bez brýliček a s knírkem, ono se ta globální změna klimatu v těch Čechách začala projevovat nějak strašně. Protože opravdu střední Evropa je teď pod neuvěřitelným tlakem klimatických změn. Připomínám s tím vlastně to, co asi pro nás vědecky je nejvíc markantní, a to je otázka sucha. Sucho je skutečně fenoménem, který se tu stal neuvěřitelně významným. Ta problematika sucha je obrovská a myslet si to, že teď jsme měli takový ten klasický květen, když se říká, že v květnu nemá pastýřovi oschnout hůl, jo, že byl vlhký a studený, on tomu nepomohlo. On to trošku srovná, teď už zase nám ty grafíky prostě jedou nahoru a sucho se vrací zpět. A zrovna před týdnem náš ústav, ta naše fyzikální sekce, vyprodukovala nebo publikovala nové klimatické scénáře, ve kterých se ukazuje, že opravdu ten trend je nastaven, ten trend zřejmě má nezvratný charakter, klima se prostě mění, klima je rozhýbané, a jen při tom jednom grafu jsem si povzdychl, ještě, že nemám biznis ve sněhu v lyžařských vlecích. Protože v poměrně blízké budoucnosti opravdu naše zemi budou jen pršavé a toho sněhu nebude. Takže jenom abych shrnul, protože asi se o tom budeme pak bavit mnohem detailněji.
Je nesporné, že klimatické změny, nebo že globální změna souvisí prostě s fungováním naší civilizace. Je nesporné, že díky nám, díky naší fosilní civilizaci, rostou koncentrace skleníkových plynů, prosím vás, jen si jenom připomenout. Skleníkový efekt ve své podstatě je přirozený. Kdyby nebyl býval, tak na této planetě je minus 15, což by asi nebylo fajn, že? Ale bohužel problém je v tom, že on zesiluje a zesiluje naší vinou. A poslední věc je to, že vlastně my víme možná všichni, co s tím. Jako asi myslím, že se na tom všichni dohodneme, ale pozor, ono nám to šahá na tu naši podstatu. A proto i ty politici se prostě bojí v tom něco udělat. Jo, protože je tím pádem ohrožen ten jejich mandát, jako ono mít vizi a říct, tak ano, my opravdu, ale opravdu tady v České republice něco uděláme prostě s dopravou, my opravdu ty kamiony dáme na vlaky, abychom přestali diskutovat o tom, jestli prostě dieselové motory, jo, anebo ne. Na to nikdo nemá odvahu. Takže v tom je i ten problém. Já jsem dokonce teď četl velmi zajímavou publikaci, která se jmenovala Deep Adaptation in the Direction of Climate Collapse, kde se vlastně píše, že ten náš postoj k těm změnám klimatu, teď mi to odpusťte, je něco jako náš postoj ke smrti. My všichni víme, že umřem. Někdo dřív, někdo míň, někdo bolestně, někdo nebolestně, ale nemyslíme na to. My to víme, že to je. Že nás to někde čeká, ale nic na... A to je přesně teď ta situace, že ta společnost vnímá, že k tomu kolapsu dojde, že přichází, ale jakoby dělá, jakoby nic, že jo. Když jedním slovem současný premiér, prosím vás, bez jakýchkoliv přívlastků, řekne, ano, my Česká republika budeme podporovat snahy Evropské unie o opatření proti klimatickým změnám, ale nesmí to ohrozit výkonnost českého průmyslu. No to je blbost. Naprostá blbost. Jo, místo, kdyby řekl, ano, vnímáme a budeme se snažit zavádět nové technologie, budeme naopak to chtít využít, když jsme ve Zlíně, že jo, chytrý průmysl, chytrý lidi. Ne, ne. A nesmí to. A to je přesně ten problém, který tady je, který mi i straší ti Klausové a podobně. Ano, my se přizpůsobíme, my budeme ty zelení, tady myslím někdo, jo, tak, ale pozor, tím pádem prostě vám bude zle. Jo? A to bych řekl, že je problém. Já si myslím, že to teď ukončím a budu určitě rád s váma diskutovat. Jenom jsem si dovolil ještě poslední poznámku. Víte, já jsem vždycky celoživotní optimista. Teď v současné době, když mám přednášky pro studenty v otázce změny klimatu, tak ten poslední slide je otřesný. Já tam totiž promítám, existuje jiné řešení, na kterém je oprátka. Protože opravdu už se stávám tak pesimistický, že si už kolikrát říká, Michale, možná bys tomu světu pomohl líp, kdybys už tady nebyl. Tak to je jenom, promiňte, možná ne úplně úsměvný úvod. Děkuji moc krát. Pan Michal Marek, já myslím, že fantastický výkop tedy, protože jste ťuknul, alespoň pro mě tedy několik témat, já jsem si udělal několik poznámek a teď jde o to, kudy se do toho pustíme. Jestli dovolíte, tak bych zkusil nejdříve oslovit paní Šiklovou, protože jako tu první tezi a poprosím vás o nějaký sociologický vhled na tuto tezi. A můžu to doplnit jenom? Ano. Protože já jsem poměrně nedávno četl od paní Šiklové, to krásně sedí, navazuje knížku Vyloučená smrt, se to myslím jmenuje. Vyhoštěná smrt. Tak to možná, jenom jestli chtěl směřovat to. Nechtěl jsem směřovat na takové, ale určitě pojďme do toho, ale mě zaujala ta teze je nás moc z toho sociologického pohledu vlastně. Ale proč ze sociologického pohledu? Zbavme se tohodle. Já samozřejmě jsem zvyklá polemizovat, takže kdybychom se dostali a vy jste začal něco jiného, tak já bych možná vám zase nadávala zase z jiného pozice, ale to je fuk. Ale uvědomte si jednu věc, že je tedy tato země koule přelidněná. Takže když někdo říká, ano, ano, to je báječné, ale musíme zvýšit natalitu, tak si myslím, na co teda uvažuje. To uvažuje z hlediska této maličké zemičky, jíž je Česká republika. Jinak je to fuk. Jinak je těch lidí, dejme tomu, dost. A druhá věc je, že problém politiků a teda lidí, kteří mají určitým způsobem pocit, že by měli mít odpovědnost, tak je v tom, že politik musí oslovit ty voliče a ví, že volby budou za rok, za dva roky, za čtyři roky. Čili to musí být krátké perspektivy. Když budu mluvit, jako tady chtít získat politickou nějakou popularitu,
tak nemůžu lidem říkat, za 20 let udělá se to a to. To si můžu dovolit na filozofické fakultě, protože mi ten Karel IV. Už nevyhodí navíc v mém věku, že už to úplně fuk. Že jo, no. Takže jako, to je asi tenhle ten podstatný rozdíl. Takže uvědomme si tohleto. A samozřejmě nečekejme, že lidi, co teda budou něco organizovat, budou přijímat politiky, kteří nebudou populární. Proto populární politik musí vycítit, případně má na to dokonce i lidi, kteří mu řeknou, to se nosí a on se podle toho řídí. A pak se divíme, že ty všichni politici mluví na jedno kopito. A jenom k té vyhoštěné smrti, jestli to je skutečně tak, že na ní tak zapomínáme, že nás i budoucnost jako netrápí. Já si myslím, že to si zase, nejenom ty politici, ale my uvažujeme na relativně krátkou dobu, teda na konec toho teda našeho života. To ještě vydržím. Takže kdybych tady chtěla dělat polemiku, tak bych samozřejmě řekla, to bych spíš měla nechat nakonec, jakože za můj život, tak vlastně ty konce světa byly předpokládány a předpovídány Bůh ví kolikrát. Jo? A to je teda, tak musím být vůči tomu rezistentní. Teďka jsme se tady dívali s Lubenkou, že vyšla ta knížka o Černobylu. No, ale člověk si uvědomuje, jaká tehda to byla prostě nepochopitelný, že jo? A jak vlastně lidi byli naprosto zmatení a nechápali, o co běží se. A byli schopní a do dneška, ale hodně rostly houby. Já si říkám, chlape nebo ženská, tak si to uvědom. Jo? A když někdo řekne, to už je 30 let, já říkám, kdyby to řekl 3000 let, tak by to nemuselo být v těch písních. Že jo? No, tak to jsou maličkosti, jak jsme sice vzdělaní, víme tyto věci, ale vytěsňujeme je, protože jinak bychom mohli říct si, tak snad je snad dobrý, když jsou zase ty lidi tak moc skeptický, tak proč se rozmýšlíte? Naž tady máte dělat ještě nějakou teda CO2 po sobě, nebo já nevím, stopu, no tak to udělejte dneska ještě, ne? No, myslím, jako tu sebevraždu. Já jenom zapomněli jsme organizační věc, protože to je řada nových lidí. My teď položíme sice s Petrem pár otázek, ale pak bude dán samozřejmě prostor i vám, abyste se ptali vy lidé z publika. A Petr byl nadechnutý. Takže když je v rámci provokace zmíněno, že sebevražda je jedno z možných řešení našeho problému, tak se tímto přirozeně obracím na mladou Anu. Jako adeptku, jo? Ano, jak by vypadal poslední slide vaší prezentace, taky by byl o ztrátě pesimismu. A poprosím vás rovnou o taky jako vstup, co to vlastně je teda Fridays for Future, jestli zítra bude nějaká akce. Pozítří, pardon, děkuju. nebo co se vám povedlo, nepovedlo, jestli můžu poprosit o takový vstupní informace. No, to je spousta otázek najednou, tak snad si budu pamatovat a zodpovím všechny. Teď, když jsem slyšela o posledním slajdu o sebevraždě, tak si myslím, že by moje prezentace taky měla poslední slide se sebevraždou, to mě ani nenapadlo. Já se v přednáškách moc jako neangažuji v hnutí a tím skočím rovnou do představení toho hnutí. Fridays for Future, já nevím, jestli tady sedí nějaký zlínský organizátor nebo organizátorka. Není tu někdo? Je tady někdo? Ať se přihlásí. Ano, tak dobrý jsou. Večer. Jste super, ahoj. No, každopádně my fungujeme, to je takový ten nejvíc základní fakt, a to je, že jsme nehierarchický, takže vlastně nikdo nemá takový to vyšší slovo, nikdo není jako důležitější než ten než někdo jiný. Takže když je tam někdo třeba týden, tak to neznamená, že jako je méně cenej než někdo, kdo už tam je od začátku. Fungujeme po celé republice, když jsme včera ve skupině polemizovali nad tím, v kolika městech už byla stávka, tak jsme napočítali něco mezi 20 až 30. Teď si nejsem jistá. A komunikujeme spolu na celostátní bázi, takže to není jenom, že Pražáci a jako Zlín, Brno, že jsme oddělení, ale jako každý měsíc si třeba jako dvakrát... Já můžu říct pražskou kavárnu. Dobře. ale
komunikujeme spolu, takže jsme vlastně fakt propojení a jsme domluvení na tom třeba co říkat v médiích, jaký máme názory. Jsme jako fakt sjednocení, teda aspoň se snažíme být. A doufám, že jsem teďka řekla nějaký ty základy, snad se na něco nezapomněla. Co se bude dít pozítří? Pozítří my jsme se rozhodli tuto stávku udělat volnější, aspoň my v Praze, protože my organizátoři s tím máme fakt jako hodně práce. Neříkám, že v jiných městech to je, že třeba stávku organizuje jeden člověk, což jako klobouk dolů. Ale rozhodli jsme se, že tuhle stávku uděláme před prázdninami takovou volnější, že to bude, my v Praze si uděláme na Praze 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, že si sedneme před radnice a budeme tam jako Greta, když začínala minulý podzim, jenom sedět s transparentama a bude to taková jako tichá stávka v sedě. Takže to nebude nic tak velkého, jako teďka vydáte v médiích, že tam jde průvod o 5000 lidech. Bude to fakt jako menší a já se na to upřímně dost těším, protože si odpočinu a zároveň budu mít takový ten pocit, že jako budu vědět, jak se cítila Greta, když začínala stávkovat, když tam se mnou bude o dost víc lidí, než když začínala ona sama. Odpočinu od čeho, jak to myslíte? Organizace stávek je hrozně náročná, je to strašně stresující, já tomu věnuju veškerý svůj čas. Tak to důkazem je třeba to, že jsem tady a nešla jsem do školy kvůli tomu, že jsem tady a zítra nepůjdu taky do školy, protože jsem tady. Je to strašně časově náročný, ať už je to nahlašování stávky, schánění pódy a ozvučení. Je toho strašně moc zvaní politiků, zvaní médií. Takže my jsme, ne, že jsme se tentokrát na to vykašlali, stále jako zveme média a takovéhle věci, ale neděláme takové ty věci jako pódium, proslovy, řečníci, takže nemusíme kontaktovat tolik lidí a celkově to máme dost jednodušší, ale furt je to náročný. Já ještě možná doplním na vás otázku, kam těmi protesty spějete a zda se něco již podařilo. A teď možná nejenom v rámci republiky, ale i globálně. Nebo obojí, tak. Mě někdo poplival, to je pravda, to se stalo na minulé stávce, jakože doopravdy, ale... Jakože poplival? Jakože poplival, já jsem vyprávila o tom pánovi, co za mnou přišel a křičel na mě, tak on na mě plivnul párkrát. Jo, takhle, aha. Ale, no, celosvětově rozhodně si myslím, že narostla popularita, nebo prostě lidi se za to začali zajímat. Dřív můžeme si všichni říct, že tak předpokládám, že většina lidí tady byla naživu před 2 rokama, a jako před 2 rokama jste o změnách klimatu skoro vůbec v médiích a v televizi a takovéhle věci prostě nevěděli, ale teďka prostě otevřete téměř jakýkoliv časopis, noviny, otevřete něco na internetu a všude na vás vyskočí ty změny klimatu, což mi přijde jako jeden z těch největších úspěchů, že se o tom začíná mluvit. Samozřejmě, že bych byla radši, kdyby se o tom mluvilo ještě víc, což úplně nevím, jak by to tady vypadalo, kdyby se o tom mluvilo víc. A co se týče České republiky, tak si myslím, že největší úspěch byl ten, že se o tom začalo jednat, ať neúspěšně, nebo jako, pokud se nepletu, tak když poslanecká sněmovna jednala o změnách klimatu, to bylo po první stávce, tak půlka poslankyň a poslanců opustila sál a zbytek tam si povídal mezi sebou nebo bylo na počítačích a mobilech a řešilo to tam dohromady třeba 5 lidí, my jsme u toho byli, stáli jsme tam, koukali jsme na to. A přijde mi, že třeba spousta politiků si z toho dělá jen kampaň, že prostě řeknou a podporujeme to a přitom proto vůbec nic nedělají. Takže to mi přijde, ono to vypadá, že se děje hodně věcí, ale ono to je něco jiného činy a to, co je vidět. Takže když třeba vyhlásí Praha 7, to je další docela velký úspěch, vyhlásila stav klimatický nouze, tak to nemusí nic moc znamenat, protože ten stav klimatické nouze není přesně definován, co to je. Takže to může znamenat, že bude mít po celé republice stav klimatický nouze, ale furt budeme těžit uhlí, furt nebudeme jako čerpat většinu své energie z obnovitelných zdrojů, furt budeme těžit, ale budeme mít nálepku klimatický nouze a třeba nebudeme používat jednorázový obaly, což je prostě absolutně nedostatečný a ty politici se budou moc jako poplácat po zádech jako hurá, vyhlásili jsme stav klimatický nouze, něco děláme, jak to, že nejsou spokojení. Můžu se zeptat pana Marka a paní Šiklové, co teda říkáte na ty protesty, jak se na to díváte, pane Marku?
Já teď tady nebudu jaksi nějaký pochlebovač, ale já si myslím, že to, co se děje, ty protesty, že pro mě je to určitá manifestace toho, že opravdu se rodí nová generace. Jo? Že prostě to, jak jsme vždycky byli zvyklí, moje generace, že jo? Prostě nás to nezajímalo, že my jsme si žili svůj nějaký, bylo nám 15-16, že jo? Vykouřit první cigaretu, tehdy možná to do Spartu, že jo? Aby jsme jako by byli pořádně. Ale tady najednou je generace, která jako začíná si vnímat svoji zodpovědnosti, protože je to pravda, jako my to už nějak opravdu, paní doktorko, doklepeme, že jo? Vy možná taky, ale vnoučata, naše pravnoučata, prostě můžou už být tím fenoménem klimatické změny dokonale a dokonale zasaženi, že jo? To není otázka prostě jenom, že bude to větší teplo, mnohým z nás je to už příjemný, že když je teplej, ale bude to otázka, a prosím vás, doma se opakuju, dostupnosti vody, dostupnosti potravin, migrace, že střety v podstatě určitých kultur a podobně, co všecko může, a teď to nemyslím jako nějak anti, ale může to prostě vyvolávat společenská napětí, společenské nerozumění. Čili pro mě tyhle aktivity jsou velmi, velmi překvapení a vždycky si prostě vzpomenu, a já se s tím znám, já omlouvám se těm, kteří už mě o tom slyšeli, právě s tím hnutím těch mladých lidí na tu moji milovanou knížku z dětství Malý princ, kde je v té jedné kapitole řekl, že ten Malý princ mu říká, víš, ty a tvoje planeta, tak když ráno vstaneš, tak nejdřív dej do pořádku sebe a pak svoji planetu. A já právě teď v tom hnutí těch dětí, vtačky nevtačky, prostě toho Malého prince vidím a za to vám teda fakt děkuju. Myslím to prostě vážně. Paní Šiklová je taková oportunistka, že vždycky, když se někdo za něco dere, tak ona oponuje, vždycky říká, že to dělá schválně, že ráda provokuje, tak jak to teda vidíte vy, ty protesty. Tak teďka budu ošklivá, protože oportunista není ten, který oponuje, ale právě naopak. Jo? Oportunista je ten, který se připojí. Ale já jsem to zase tak ošklivé nebylo naštěstí. Takže jako to takhle berte. No a protože tadyhle se mi velice líbil ten příspěvek, jo, ale tak bych jenom chtěla říct, že o tom klimatu, zhoršování klimatu a tak dále, se mluví už mnoho a mnoho desetiletí. Jo. Ještě v době, no, to jsem byla hodně mladá, když jsem říkal, prosím tě, neposlouchej jeho. On si plete klima a klimakterium. Jo. No. A to už jsou fóry, když tak. No hodně dlouho, že jo, jich 50 let. Čili to už se o tom klima tu něco vědělo, že jo, nebo se o něm mluvilo. Ale jak si tady jde o to, prostě opravdu ty věci nepoužívat. Jo? Třeba, víte, střední Evropa nebyla tak zasměněná jako dneska. Jenom takový maličkosti bylo po převratu, jsem přijel nějaký Američanky, že jo, and Snito, New School for Social Research, všechno jako takhle. A já jsem se pamatuju, jak v Krakově, nebo kde to bylo, bylo nějaké setkání mezinárodní, oni si dělali strašnou legraci z toho, že nemáme bílej papír toaletní a že máme jenom takový ten jak se říkalo, že... No, takový, já nevím, jaký byl recyklovaný, ale buď vůbec, že byl, nebo nebyl. Že jo? Ale, no a teďka já jsem teda odtamtud z toho záchodu vylezla a těmhle těm Američankám jsem říkala, prosím vás, uvědomujete si, kde jste. A uvědomujete si, a už tehdy jsme říkali, ten bělený papír na tom hajzlu je vlastně daleko dražší, než když je to jenom tenhle ten. A říkala jsem, tady je to třeba nouze socialismu. Ale ten fakt teda tady je. Nebo hladký papír. Já osobně pořád mám takovou tu fobii, když vidím někde papír, tak ho popíšu z jedné strany i z druhé strany. Že jo? Protože moje maminka vždycky říkala, jako, mohli jsme šetřit pro Hitlera, můžeme šetřit i pro sebe. A to nebyla vůbec normální ženská z domácnosti. Že jo? No a teda nebyla z domácnosti, byla no, kantorka potom. Ale no, to je fuk. Já vám to jen jako říkám, že toto nejsou nový věci. Já jsem ráda, že se přes tuhle tu otázku ty mladí lidi aktivizovali a že si najednou uvědomují, že by mohli toto dělat. No a velice miluju teda v uvozovkách, když někdo říká, a já protože jak miluju tuto planetu, tak jsem vegetarián.
mě to je jedno, co jim upřímně řečeno. A tak vždycky říkám, no to je dobrý, to je opravdu důležitý. A co uděláme s těma zvířatama? No, napřed je zakopeme, nebo je zabijeme, nebo co se s tím bude dělat? A jako je to velice, a to my všichni víme, že to je takováhle otázka, že jo? Tak proto si myslím, že je to dobrý, že se ty lidi sejdou na tom náměstí. Jsem ráda, že se sejdou. No a trošku mi ta holčička z toho Švédska takhle s těma culíčkama, tak mi tak jako trochu připadá, jako že patří už taky do té reklamy. Anna chce reagovat? No, jenom vy jste mluvila o těch zvířatech a o tom, co s nimi budeme dělat, tak ta podstata toho, že zachraňuji svět tím, že jsem vegetarián, je v tom, že by se ty zvířata tolik jako nechovala, že by jich nebylo tolik, že by nebyla potřeba je tolik živit, nebylo by potřeba pěstovat tolik jako těch plodin pro ty zvířata, jako pro nás, mohli bychom jíst my a nemuseli by to naše jídlo jíst ty zvířata. A třeba krávy, to je takový velký fenomén, že krávy prdí metan, tak krávy neprdí metan, oni ho krkají. Ale to je jedno. Každopádně krávy jsou prostě takové velké špatné pro naší planetu, takže kdyby se jich jako chovalo méně, tak by to bylo rozhodně lepší, než kdyby to pokračovalo tak, jak to je teď, podle mě. Nejlepší možný stav, hosté na sebe chtějí reagovat. Ne, to je naprosto, já jenom chci zdůraznit, prosím vás, vegetariánství má jeden velký význam. To se uživí víc lidí. Jo, prostě z pytle bobů se uživí 5 lidí. Když ten pytel proženete prasetem, tak se prostě z toho uživí mnohem víc lidí. Čiže vegetariánství v této podstatě má význam v tom, že dává šanci uživit víc lidí. A co se ty... ti lidi nerodí, není jich tolik a nebudou mít tyto problémy. Berte to, že to jsou prostě, my tady trošku hrajeme show. Paní Šiklová, vy hrajete show. Ne, ne, a víte, a s těma krávama, no zas na druhou stranu, pro Bůh, my je strašně potřebujeme, ne pro to mlíko, ne pro ten biftek, ale prostě ty exkrementy prostě dodávají půdě organický uhlík. A krucinál, jako ta půda, ten organický uhlík potřebuje proto, aby ten uhlík se opravdu z té atmosféry vázal. Průšvihem našeho zemědělství je to, že máme strašně málo těch krav. Možná jsou fakt teda všichni na té sněmovní, ale to je jedno. Ale jde o to, že tím pádem opravdu naše krajina, a to bych řekl, je zatraceně závažný problém, že my jsme totálně zaposlední, a mě to šokuje, že za posledních 30 let jsme totálně zkazili. Zkazili českou krajinu. Víte, takhle já zase trošku taky budu opravdu. Ona ta řepka sama o sobě není taková jako hajzel. Ona krásně prokoření, že jo, tím pádem se tam dobře zasakuje voda. Problém je v tom, že je tolik. Jo, že se pěstuje na tisíce a tisíce hektarech, jo. Ale jako sama o sobě každý farmář vám řekne, řepka jako taková, to není zas tak úplně špatná plodina, ale jsou to tisíce a tisíce hektarů, to je špatně. A jsou pro jeden účel, to je taky špatně. No jasně. No. Včera na tom Václaváku tam, nebo vždy to bylo, už si to zapomněl, včera. Tak se tam křičelo, máme tady řepku, máme nebo, a máme z toho depku, že? Ano, vy jste chtěla ještě reagovat? Ne, že tak řepka taky další, když je všude, tak řepka se nedá jíst, nebo já nevím, kdo chce jíst řepku, ale že by bylo možná lepší, kdyby se pěstovaly nějaké plodiny, co se dají jíst. Já si dovolím, jako já mám taky dceru, sice už starší, beruško, ale přece řepkový olej je jeden z nejlepších olejů, který můžete mít na potraviny. Ale tak já nechci pít a jíst olej. Dobře, no ale jako připravujete si. Jako, ne, víte, ten problém je opravdu, že prostě všichni víme, jak to s tou řepkou je, že jo? Že se vytvořil tady v podstatě totální monopol, ale to, o tom asi to nebudem si kazit. Tenhle podvečer. Jo, ano. Já tenhle večer chci položit jednu otázku a potom už budu hodný. Pak bychom to mohli dát publiku, protože vy se v podstatě bavíte sami, to je skvělé, protože je o čem. Ale vy jste zmínil muže s knírkama, brýlemi a bez brýlí, pane Marku. Já jsem chtěl zeptat, jak je možné, že Václav Klaus opanoval v podstatě tu diskuzi o změně klimatu, že vytvořil skutečně výrazně představu o tom, že člověk nemá žádný vliv na klima, napsal těch pár knih o tom. A co jako vědci jste s tím dělali? Jestli jste třeba s neštěstím seděli, skvěřicky ruce, jak je možné, že tu debatu opanoval?
Ne, víte, tohle to má, no prosím vás, to má určitou vývoj, že jo, vemte si to, že prostě v 90. letech, ať z těch či onech důvodů, se prostě z Klause stal určitý fenomén, jo, ano, my jsme ho spojovali de facto s transformací, on byl ten, kdo nás spasí. A najednou prostě tam, kde není ta zpětná vazba, paní doktorka by mi to určitě vysvětlila mnohem líp, no tak prostě z toho člověka se začíná stávat, on tomu rozumí, proč je Klaus proti Evropě, no protože v té Evropě ho nikdo nezná. Tady on akorát je v té Praze, že jo, na té národní třídě, toho Klause asi znají. Proto tak prostě brojí. A co se týče toho klimatu, on má prostě představu o tom, že musí být jinde než všichni ostatní, jinak. A teď půjdu jak on, no prosím vás, ale prosím vás, on tomu fakt nerozumí. Jo. On napsal tu knihu Modrá planeta, když jsme napsali proti tomu protiknihu, ano, Modrá planeta, protože má zelené srdce. Jo, protože on tomu, on opravdu nerozumí ty klimatologii. To, on si vybírá práce odpadlíků. Prosím vás, na druhé straně klimatologie je opravdu velmi seriózní věda. A tudíž i jako seriózní věda má celou škálu názorů. Nezapomeňte na to, že třeba i ty klimatické modely, které používáme a které já si myslím, že jsou dobré, ale teď my máme k dispozici řadu 200 let. A z ní vlastně tvoříme klimatické modely vývoje. Čili to nebezpečí, já znova upozorňuji, planeta Země se vyvíjí i sama o sobě, i bez toho, kdybychom tady nebyli. Jo, my jako teď pomáháme, jo? Opravdu kopem do slabin. Jo? Ale ta planeta se vyvíjí, takže i ta klimatologie v podstatě se vyvíjí, je to vědecká disciplína, a tak, jak já bych neměl tu drzost, se naváže prostě do ekonomie, protože ji neumím, nejsem ekonom, tak mě překvapuje ta drzost. A opravdu říkám slovo drzost, se navážet prostě do klimatologie, ačkoliv nemám vůbec ani elementární fyzikální vzdělání. A mladý Klaus tohle řekne jako objev, největší skleníkový plyn je vodní pára, no to ví každej vůl. Jo, to vstane jako ptej nikoho z vás s tím, jak si nepřekvapím, že největší skleníkový plyn je vodní pára, no samozřejmě, že jo. A že ji neovlivňujeme, vodní pára si tu jede prostě nezávisle na tom, jestli jsme tu my nebo nejsme. Ale víte, to jsou takový ty chytačky, že jo, a prostě. Je pravda, že se z České republiky, já se pamatuju, před 2 rokama se ratifikovala Paříž, smlouva. Já jsem napsal 202 nebo kolik poslanců dopisů, ve kterých jsem jim to vysvětlil a požádal jsem je, ať ratifikovali. Byli jsme poslední v Evropě, kdo ratifikoval pařížskou klimatickou dohodu. Byl jsem překvapen, že mě de facto, že to prošlo. Samozřejmě jedna strana to odmítla. Myslím, že asi nemusím říkat, která. Když jsem si znova uvědomil, jak prostě ten stín tohoto člověka prostě stále prostě funguje. I když tam není v té ODS. No ale furt prostě stíní. Ten stín. Ne, ale já myslím, že to krásně trefujete, protože myslím si, že i bez ohledu na toho muže s knírkem, tedy toho jehož jméno se nesmí vyslovit, jsem pochopil. Takže budu tuhle hru hrát, tak si myslím, že i bez ohledu na něj, si myslím, že přece vždycky jako do 5 minut, pokud se otevře toto téma, tak do 5 minut se zmíní toto. Jednak ten pocit vlastně v tom éteru, a včerejší debata, připomínám se, jmenovala Demagogie po česku, ten pocit, ta relativizace toho, že ve skutečnosti nemáme úplně jakoby jasná data, ať už teda na tu první fázi, že se ta situace zhoršuje, nebo na tu druhou podstatnější, jak velký vliv na to má jednání člověka jako takového, to jste zmínili. A druhé téma, které se vždycky do 5 minut okamžitě zmíní, je blízko té mé oblíbené metafoře, jejíž autorkou je Hannah Jung, která dělá překlady, překladatelka pro poslance v parlamentu, píše nádherné ese v salonu, toho bazénu, vlastně, že jsme všichni v tom jednom bazénu a máme tam, dejme tomu, na té vodní hladině nějaké příčky, toto je moje a to, ale všichni, celá ta planeta je v tom jednom bazénu. A vždycky se zmíní ten moment, když to přenesu na tuto metaforu, že já tady teďka se snažím, aby byla ta čistá voda a na druhé straně toho bazénu někdo hadicí tam rve prostě a močí tam, ano. Tak s tímto se vyrovnat jak? Protože toto vždycky přijde do 5 minut. Pane, mohu-li já? Ano. Já na to dávám příklad. Prosím vás, jsme tady asi rodiči. A třeba jsme pyšní na to, že máme syna nebo dceru, která se v té škole, v té třídě chová slušně. Tak mám jí říkat, prosím tebe, ty jsi vlastně jenom jeden, že se chováš slušně, protože ty ostatní jsou neslušný, tak se taky chovej neslušně. Je to lepší. A to je ten příklad i Evropy, že jo? Kdyby ano, pravda je, že veškerá pozitivní evropská opatření v ochraně klimatu jsou asi 2%, 3% jako v globálu. Ale zase,
říkal jste dva, tak já to taky. Za prvé, teď my Evropani obecně jsme za to zodpovědní. Odkud přišla průmyslová revoluce? Kam jsme ji vyvezli? My. A za druhý, opravdu je velmi důležité, v tom, paní doktorka, určitě mi v tomhle tom by to vysvětla, je potřeba příkladu. Já furt si myslím, že příklad prostě to, ale jak to je sun, jak se to říkalo v latině, furt prostě funguje. A na druhé straně, vůbec nepodceňujme Čínu. Teď se o Číně mluví, že je největší dobytek, promiňte, že to takhle říká, ale ona nebude, protože Čína se začíná chovat a chce si uvědomovat, že chce být světovým lídrem. Byste se divili, nebo nedivili, že jste tam třeba byli, jaký teď obrovský technologie, teď nemluvím o Huawei, jo, ale prostě jaký technologie oni prostě mají a oni, věřte tomu, že se možná i my dožijeme toho, že ta Čína začne opravdu jako být čistá. Oni to fakt, víte, ono z hlediska ochrany té přírody, toho životního prostředí, promiňte mi to, je asi nejúžasnější diktatura teda, jo. Jo, že to tam prostě říznou a hotovo a všichni prostě přestanou kouřit, jo, nepřestanou, ale rozumíte, co s tím myslím. Takže takový to svalování, to ta Čína, to ta Indie nebo tak, tak ono to není pravda, on to je budoucí pupek světa a oni se budou chovat zatraceně jinak, tudíž nevzdávejme to tak jako s tou výchovou, buďme hrdí na to, že máme dítě, které je čestné, které si uvědomuje určitý principy, určitý základní hodnoty, i když všichni kolem z něj dělají pitomce. To si myslím, že je strašně důležitý a nechť kéž ta Evropa zůstane v tomhle s tom tím Mirkem Dušínem. Opravdu. Abych otevřel debatu, pokud má někdo dotaz, tak prosím přihlašte se, doputuje k vám mikrofon. My máme samozřejmě spoustu otázek připravených s Petrem, ale dali bychom vám přednost a pokud dotazy nebudou, tak budeme pokračovat dál. Tak má někdo nějaký dotaz teď? Tak, tady vpředu, pán. Dobrý večer, jmenuji se Jan Svačina a poslouchám tady se zájmem vlastně debatující a měl bych tomu k těm jejich vyjádřením pár poznámek. Já jenom poprosím vždycky o dotaz, jo? Protože aby se dostalo na další lidi, tak... Dotaz. Takže... Mně to přijde takový trošku jako dotaz, to je debata, jo, tady. A debata je ta, že jeden vyslovuje nějaký názor a druhý na ně reaguje. To se na mě nezlobte, jako jo. Ano, abych položil jeden dotaz prostě a hotovo, tak to mně přijde takový jako... Já jenom to upřesním. Málo, debata probíhá hlavně mezi těmi našimi hosty. Vy máte možnost se dotazovat. Je to i z toho důvodu, že i lidé sem přišli především vysvětlout si názory těch našich hostů. Dobře, ale já už jsem mohl být hotový. Samozřejmě krátce můžete... Tak už jsem mohl být hotový. Jo, ano, krátce můžete zhrnout, jestli vás můžu. Krátce můžete zhrnout a položit dotaz, abyste to podepřel, ale poprosím jenom velice krátce. Ano, ten dotaz zazní ano. Naposled. Jo? Takže tady zaznělo, že je nás moc. Ano, že nás moc a není potřeba zvyšovat natalitu a tak dále. Ale to zase koliduje s oficiálním vyjádřením třeba představitelů Evropské unie, paní Merkelové, že je potřeba, aby nás zachránil příliv lidí z Afriky a z Arábie, abychom vůbec jako přežili jako civilizace. Jo? To pro mě je takový logický lapsus. Jo? To se tam nějak kluče, ale nevím, co s tím. Jo? Pak je tady ta moda sugestce viny prostě za všechno možný, jo. Za to, co činili lidé před 80 lety při odsunu Němců, tak to, za to máme my nějakým způsobem mít pocit viny a plazit se, prostě sypat si popel na hlavu a trhat si roucho na sebe. To mi to tak, mi taky hlava nebere. Chybilo jste to tak mělo být. Skoro, že jste nebyl na té první debatě. Ano, ano. Pak je ještě tady ten, to mi přijde taky, že není pravda, že za 30 let je krajina zničená. Já si pamatuju, protože jsem byl v hnutí Brontosaurus za to táče, tak si pamatuju, jaká šílená z toho byla příroda. Takže prostě naopak, ta krajina vzkvěta, je to super, konečně smrky mají závoje větví, jak to člověk četl v Káju Maříkovi a nevypadá to jak modří. Jo? Takže to si myslím, že taky tady zaznělo, že to je dobrý, jo? Ten stav prostě životního prostředí je vynikající. Jo? Tady máme ve Zlíně volavka, nám tady poletuje na Dřevnici, jo? Kde to bylo před 30 lety. A pak teda teďka hlavní, jo, mě tady ta debata vlastně mě trošku rozčiluje, protože jako každá dobrá myšlenka má tendenci sklouzávat k takové totalitce, kdy se vlastně ta dobrá myšlenka
ten, kdo to propaguje, tak si říká, je to strašně dobrá myšlenka, tak to těm lidem prostě nějak nasunu. A když někdo nesouhlasí, no tak ho k tomu jakoby přinutím. Jo? Mě na tom vadí to, že zase vlastně tady ta klimatická, nebo ten problém klimatické změny, zase tak jako prostě za totality komunistické, tak zase tady za tohoto stavu, jo, tehdy vlastně jsem musel popírat svou každodenní zkušenost, to, co prožívám na vlastní kůži, jo, a musel jsem tvrdit něco, prostě, že něco existuje, to znamená, že životní prostředí je dobrý, když jsem věděl, že v Ústí nad Labem prostě se nedá dýchat a tak dál, protože jsem tam měl kamarády, jezdil jsem tam. O zkrácení teďka zase musím popírat svou každodenní zkušenost, co se týče sucha, kdy pro mě vlastně, asi připadám jak pitomec, kdybych na to měl naskakovat, na to sucho. Jednak jsem zahrádkář, takže vím, kolik mě naprší prostě do vlou sudů a kolik mě nenaprší každý rok, takže to prostě vím přesně. Mám tam studnu, takže vím, jestli tam je voda nebo není. Pak další věc. Jo. Tak poprosím o položení dotazu a ukončení příspěvku. Děkuji. Ano, ano. Takže ještě naposledy 200leté pranostiky vychází na den, jako, takže pro mě sucho není. Jo. Samozřejmě argumentujte něčím jiným, ale ne suchem, jo? Aspoň pro mě, protože to pak se cítím jak pitomec a nechce se mě podporovat ani tu základní myšlenku dobrou, že není dobré, když znečišťujeme vody, není dobré, když hulí do vzduchu. Tak já si myslím, že je to jasné, sucho není. My jsme pozvali hosty z toho důvodu, aby mohli reagovat i na podobné dotazy. A tím nejerudovanějším zde a možná v České republice je pan Marek, ale ani dáme přednost. No tak vy jste zahradkář, moje známý vlastní les například, a vlastníme zahradu, taky máme zahradu, takže taky o sobě můžu říct, že jsem zahradkář. Před 5 lety, když jsem byla ještě menší, tak tam bylo krásně rostlo, tak když tam přijdu, tak je tam vyschlo naprosto. Takže já bych řekla, že sucho je, ale dobře, pokud u vás prší, tak mi řekněte, kde, protože bych to ráda věděla, to je jedno. Každopádně, a jak, když není sucho, tak jak vysvětlíte to, že třeba teďka 200 000 hektarů lesů na Šumově vyschlo? Kilometrů čtvrtí, no, to je jedno. Prostě teďka vyschlo jako obrovské množství lesů a to je příčinou. Stromy nejsou, spadly, jsou suchý. Tak a po... Ne. Tak můžu poprosit jenom, aby jsme na sebe nepořvávali, pan Marek. Ne, pane kolego, já vám děkuji za váš názor, protože si myslím, že to je fajn, že to do té polemiky patří. Takže jestli dovolíte, já budu teď trošičku zase já polemizovat. Pozor s tím suchem. To, že vám napršelo dva sudy vody, no ano, teď množství srážek se fakt nemění. Vůbec ne. To, ty grafy ty jsou furt stejný. Víte, v čem je průšvih toho sucha, že prostě ty srážky prší tehdy, kdy zrovna je špatně. Ta distribuce srážek se výrazně mění. A to, že to sucho má dalekosáhlé důsledky, prosím vás pěkně na Jižní Moravě, na Znojemsku, v současné úrovni, ať se nám zemědělství ta krajina zničená, dobře, to můžeme polemizovat, líbí nebo nelíbí, je sofistikovaný. A představte si, že současné úrody pšenice na Znojemsku jsou stejné jako v roce 1850. No to je napováženo, když si uvědomíte, o jakém zemědělství už mluvíme. Takže Jižní Morava už dávno není obilnicí republiky. Podle stávajících klimatických modelů do 30 let v Evropě prostě tu pšenici nevypěstuje, protože pšenice je prostě maximálně netolerantní nedostatku vody. A pak jste ještě něco, a to už jsem teď zapomněl, co jste říkali, ale děkuji za váš názor, určitě. Já také děkuji za názor, ale poprosím o disciplinovanost, protože nás tady skutečně hodně bude, když kladete ty dotazy, tak snažte se o stručnost. Maličkost, jenom v 1947 bylo velké sucho a tehdy byl slogan: v nouzi dá ti radu každý dobrý přítel, ale málo který dá ti mouky pytel, Sovětský svaz a tak dále dodal do Československa. Mm-hmm. Tak, tady byl někde dotaz další? Tady? Tak děkuji za prostor. Já se hned zeptám jenom ještě na takovou obhajovu toho vegetariánství. Tam šlo hlavně, pardon, tam šlo teda o to, že na tu produkci toho masa je třeba spotřeba hrozně moc vody. A taky na potom převoz toho masa je spotřeba, že jo, jak jste zmiňovali kamiony a tak dále, taky produkce CO2. Takže to není jenom o to, abychom jako zachránili kravičky a tak dále, ale tady i o této spotřebě. A můj dotaz ale zní,
Co si myslíte, že je potřeba, aby se stalo, aby tedy ty političky a politikové začaly brát tu klimatickou změnu vážně, aby začaly jednat podle toho, jak řekla Greta, jako, brát to jako krizi, která to podle ní teda je? Děkuji. Paní Šiklová, jestli můžu poprosit vás? Já mám takový dneska hodně pitomý příklady. Třeba za druhé světové války se nesměl se prodávat chléb, dokud byl čerstvý, protože lidé snědí méně chleba, když je tvrdý. To znají i vojáci asi, že? Ano. Někdo další chce zareagovat? Nevíte, já teď možná, mi to odpustím, teď vám přijdu jako totální blázen. Víte, že já furt nevím, jestli jako mám mluvit o krizi, jako s tím klimatickým systémem. Jako já mluvím o tom, že opravdu klimatický systém se nějakým způsobem prostě rozkýval. A zase, že jo, existují už ty dlouhodobé řady, že jo, těch vývrtů do těch ledů a tohleto. Je pravda, že prostě tohleto už jako ta planeta Země jako prožila, že jo, bylo mnohem teplejší. Ten zásadní problém je v tom, že je mnoho důkazů na to, že prostě to rozkývání toho klimatického systému souvisí s tím, co děláme my jako lidé. A vždyť třeba, že tak já jsem třeba teď možná někoho trošku naštval s tím, že říkám ta devastace krajiny. Prosím vás pěkně, jestliže teď jsme v situaci, kdy od Jeseníku až po Třebíčsko, až i po tu Šumavu nám umírají hektary a hektary lesů v důsledku sucha následného napadení kůrovcem, tak víte, co se stane? Nám de facto v současné republice chybí skoro 8% spotřebičů CO2 z atmosféry, protože nemáme ty stromy. Tím, že se prostě obnaží ty veliké holoseče, jakože se prostě obnažit musí to dřevo, prostě musí, tak do té krajiny vložíme nové prostě tepelné čočky. To znamená, bude sucho, ta paseka je prostě, jo, to akorát prostě jde nahoru sensible heat, že jo, a konec. Takže tam dochází prostě k té anticipaci, že jo, a to je ten problém. Z toho důvodu já hovořím mimo jiné právě o tom, že ta krajina v současnosti mě prostě děsí. Děsí. Já vám dám ještě jeden příklad. Vždycky jezdíte autem a možná, jestli jste si toho nevšimli, letošní rok, já jsem snad jenom jednou odstřikoval auto od hmyzu. On ten hmyz fakt není. Já ještě mám takový svoje hobby, že mám ornitologii. Je letos enormní, ale enormní úbytek ptáků, protože není hmyz. Tak já jsem na chalupě udělal to hnutí, že jsem na plot napsal, prosím vás, považujte mě za, že jsem rekreační dobytek, ale já prostě trávu střídat, kosit nebudu. Aspoň u mě na té zahrádce ten hmyz má nějaký útočiště. Protože i tím vlastně jako tou každopáteční tvorbou těch golfových hřišť kolem našich chalup, jako tomu hmyzu prostě strašně ubližujem, že jo. Takže to jsou možná takový ty momenty, řekněme, ty devastace krajiny, a já jsem to spíš myslel ve smyslu zemědělské výroby, která se ujíždí někam jinam, než bychom možná chtěli. A s tím vegetariánstvím, já znova říkám, tam je ten důsledek, že opravdu prostě to kilo toho hrachu uživí víc lidí, než když to kilo toho hrachu se všemi těmi podmínkami nebo přívlastky, které jste říkala vy, proženeme tím prasetem. Uživí pak těch lidí mnohem míň. Anna chce ještě reagovat nějak? Chcete nějak reagovat? Ne. Má někdo nějaký další dotaz? Tady vpředu paní. Aha, tak potom. Já jsem Rošková Kateřina. Můžu na mikrofon blíž, prosím? Ano, já jsem Rošková Kateřina, prosím vás. A mě strašně nepříjemně zaujala informace od slečny Anny o chování poslanecké sněmovny, přitom, když jste tam přišli s těma vašima názorama, možná i požadavkama, že prostě se chovali tak, jak se chovali, že odejdou, nevyslechnou to, baví se, neposlouchají. Já si o nich nedělám velké iluze prostě, že jsou to bůhvíjací prostě ňumeni, ale to je přece skandální. Já nevím, no tak kdo potom má na to reagovat, když ne, oni zase mají vyjít lidi do ulic a říkat, stává se tohleto, nevíte to, že oni to takhle ignorují prostě. No možná je to hloupý názor, ale já nad tím pořád přemýšlím od té doby, co jste to tady přednesl. No, prakticky, jako nevím, jak vám, já nevím, to asi nebyla otázka, nebo
Nebyla to otázka, je to prostě můj názor, anebo já jestli vaším... se by se s tím dalo něco dělat teda. No jako... tak co my s tím děláme, je to, že stávkujeme, co vy dospělí s tím můžete dobře, dělat. Ale měl by s tím někdo dělat něco i jiný prostě, ale doktor tak... do médií. Ale ten dotyčný politik, jak takhle blbě mluví, pojď mu napsat dopis, ale ne anonymní. A nebo ho. A pak tedy... až bude mít kampaň, tak říkal, ale víte, že byste ani nezvednul ruku proti tomu tehdy? Jo? To je adresní, nebojte se, nikdo vás za to nezavře. To vás zavřou za jiný věc. Já ještě, tam vzadu byl dotaz, tamhle nahoře, úplně Vlasto, prosím tě, už dlouho, tamhle nahoře. A já než tam doběhneš, tak jenom ještě něco zmíním. Já chápu docela dobře, že politici můžou říct, že ať si ti mladí protestují a chodí na koncerty na Václavské náměstí, ale nechápu, že jsou schopní stejným způsobem ignorovat vědce. Tady nejen teda politici, ale i mnozí lidé. Já jsem teda mimochodem pana Marka nějak nelustroval, že on bude ten, co bude zastávat, že člověk má vliv na klima. Já jsem skutečně vzal několik lidí, největších odborníků v České republice a zkoušel jsem je oslovit, kdo bude moct vůbec se vydat do Zlína. Jsem vděčný, že pan Marek zde přijal to pozvání a vnímám ho, že tím svým postavením na Akademii věd je zárukou toho, že nám zde řekne relevantní informace. Ale předem jsem si ho nelustroval, jaké má názory. Ale ten vědecký pohled obecně je nějaký celosvětový a ten dotaz, vlastně vy jste mě utekl z toho dotazu na toho Václava Klause, který tedy na 10 let v podstatě nás pozdržel a opanoval prostor. Jak je možné, že politici ignorují vědce? Ale tak prosím vás, zase na druhou stranu si přece nemyslíme, že ty vědci jsou jako prostě ideální, že každý v podstatě vědec je šíleně ješitnej, že jo, šíleně egoistický, může i celý život de facto se pohybovat v omylu. To není nic jaksi neobvyklého, že někdo prostě celou svoji vědeckou kariéru založil na omylu. A třeba na to... tím, že založí na omylu, tak jim dokazuje a zase jiné věci, že ten druhý směr je správný. Ano. Takže v tomhle tom smyslu, že já samozřejmě bych kopal do vlastního hnízda, ale zase jako ta věda patří samozřejmě do té společnosti, má už si význam, má někam tu společnost doposouvat, ale já zase bych tak na druhou stranu, i dneska zrovna, jak jsem zmiňoval ten náš seminář na ústavu, kdy prostě vidím, že ty kluci, které já znám, že s nima spolupracuju, oni to neumí v podstatě formulovat tak, aby to pochopil, jako kdo, jo, se uzavřeli prostě do takového svého světa a mluví tak, že jim prostě nerozumíte. A to je třeba jedno z těch problémů, proč třeba ta společnost ty vědce i trošičku nebere vážně, i když není to pravda, jako ty výzkumy veřejného mínění, myslím vždycky pro ty vědce na moje překvapení teda dopadají dobře. A teď ještě řeknu jednu hrůzu. Víte, v současné době ta nabídka trhu práce je taková, že vůbec není pravda, že nám na těch ústavech, na ty doktoráty a to zůstávají ty nejlepší mozky. Oni nám utíkají do těch firem, že oni utíkají prostě za tím biznesem, takže bych si tak jako úplně nebyl jistý, jestli ten Michal Marko, zrovna co tady dneska sedí, je úplně ten nejchytřejší, nebo jak tady říkáte, to slovo nejpovolanější, já teda nevím, protože už jsem se i já tolikrát vlastně ve své kariéře opravdu zmýlil, takže ano, to, ale prostě a to naslouchání je i dáno tím, že prostě ty věci jako nemají nějak dobře propracovaný systém komunikace se společností, že ono se to třeba mění, protože ta věda je čím dál tím dražší a tudíž vy oprávněně se budete ptát, co jste teda vlastně vybádali, ale ty věci to neumí, tu komunikaci. Teď si vemte, máme Grigara, že jo, který to umí úžasně, a Bárta, ještě ten egyptolog, že jo, který to umí úžasně, Cílek, no, a možná Michal Marko. Ale já teda jenom, aby to bylo úplně jasné, jaká je teda shoda na tom, že za změny klimatu mezi vědci může člověk? Tak. To se samozřejmě tak jako každý problém, a to si myslím v tomhle tom opravdu jsem rád za váš příspěvek, prostě ty názory jsou taky, nemůžeme říct, že to je stoprocentně jeden monolit, kde všichni prostě říkáme, existuje na to i spoustu názorů, jsou lidi, kteří víceméně více spoléhají nebo více věří, že se to jedná vlastně přirozený vývoj planety, že jo, pohyb země, koule, naklonění osy a podobně, je zase výsledí, kteří spoléhají nebo věří tomu, že jsou to opravdu ty lidi, čili je to i určitý mnohovrstevnatý názor, ale pravda je, že asi prostě, když bych to bral, řekněme na nějakou tu kvantitu, tak ta převaha
jsou ty IPCC zprávy, že jo, ty zprávy mezinárodního klimatického panelu, jako který se taky nevyhnul skandálům, že jo, prostě i ty věci jsou lidi hřešní, že jo. Tak jenom chci říct, že asi v podstatě ten... A pro mě význam Paříže, když jsem tam byl, byl v tom, že tam došlo k jednomu řečení, že opravdu jsme oficiálně v té Paříži se přiznali, ano, asi jsme to vinni my, lidé. Takže v tom asi ten konsenzus je, řekněme, 99,7, 99,3 nebo nějak tak. 99,3% vědců si myslí. Určitě prostě, ale existuje určitá silná skupina vědců a žádných hlupáků, který prostě mají jiný názor, ale to k té vědě pro Bůh patří. Jinak by to nebyla věda, jinak by to nebylo posunování našeho poznání. Tak, pojďme už na dotaz ze zhora, prosím, pane. Dobrý večer, já teda se chci zeptat na zastupkyni Fridays for Future, jestli jste jaksi... No, můžu poprosit hlasitěji, mi tady špatně. Jestli jste uvažovali nebo se zachovali případně podle nějaké potenciální kontraprodukce, která ta vaše akce může mít. Mířím konkrétně na to, že někteří vaši zastupitelé zase mi nedostatečně zdrojují, a tudíž, jak si ubírají prostor svým jednáním, ať už v médiích nebo obecně na veřejnosti, profesionálům, kteří jsou tady dnes tady zastoupeni a mohli by o tom potenciálně, nemyslím to nějak tady osobně, nějaký osobní útok, mohli by o tom potenciálně říct zajímavější informace než někteří zastupci Fridays for Future. A obecně zdali mezi vašimi, jakoby, zdali mezi tou vaší skupinou nepřevládá spíš takový ten názor, že nejsme dostatečně o této problematice informováni, ale je to jaksi rebelující. A jak jste tady sama řekla, že předtím o tom spousta lidí nevěděla, dozvěděla se to až teď, jestli to není právě kvůli tomu, že jsou ty stávky a je to vlastně spíše takové než informování, nějaká, jak to nazvat, akce proti něčemu, zdali se nediferencují pouze tady tyto vrstvy nějak. Děkuji. Já jsem, otázka byla strašně dlouhá, takže nevím, jestli jsem jako tam byla... První část je, jestli to není kontraproduktivní, jestli neubíráte spíš prostor těm, kteří by se k tomu měli vyjádřit lepší, že jsou odborníci. Já si myslím, že jako nechci tak nějak jako někoho snižovat nebo něco takového, ale nebýt nás, který tomu jako nebýt nás, tak se tomu taková pozornost nevěnuje, podle mě, teda, nevím. No, nebýt nás, tak se tomu taková pozornost nevěnuje a ty lidi mladí, jako jsem já, jako jsou jako hodně lidí, nebo prostě lidi, kteří se o to klima tolik nezajímají, nezajímali, tak by neslyšeli o tom, nezačali by se o to zajímat. Takže ta naše akce, já bych neřekla, že je kontraproduktivní, protože my jako třeba spoustu lidí navábíme, nebo ne, navábíme, to zní, ne, takhle, počkejte, to ne, ale jakože spousta lidí se o to začne zajímat právě kvůli nám. Teďka nechci, jako, je samozřejmě spousta hnutí, které tu byly před námi, které dělají podobné věci, co my, ale řekla bych, že my jsme takovýto hodně jako velký boom. Já znám lidi, kteří se prostě vůbec o klima nezajímali a teď jsou do toho prostě až po uši, jako strašně je to zajímá a strašně se vzdělávají a jsou ochotní právě chodit na přednášky, jako je tato, jsou ochotní chodit, jsou třeba, jdou na jinou školu, protože zjistili, že tohle je prostě věc, která je strašně zajímá. Takže já si myslím, že no, to je asi tak. A ta druhá část, pomůžte mi, já jsem ji totiž taky neúplně pochopil. Já, no. Jestli se to dá říct jednoduše. Máte mikrofon? Já ne, jenom... Není to v pohodě kvůli záznamu, jo? Že zástupci zase mi nedostatečně zdrojují a tudíž jaksi ti lidé, kteří tam přijdou jako noví a začnou se o to téma zajímat, mají pouze ty informace, které jsou jim sděleny prostřednictvím tady tohohle vašeho vedení, které, pokud mohu třeba uvést příklad z Českého rozhlasu, kde byl právě pan Dubrovský, tak tam z několika informací, které byly řečeny, byla ozdrojována pouze jedna, a to ještě tak jaksi pofidérně. Vlastně... Rozumíme? Ano, pojďme toto vyřešit. Já kdybych měla za každou větou nebo každým faktem nebo věcí, kterou já řeknu, zdrojovat, tak víc zdrojuju, než mluvím. Takže já si myslím, že ono samozřejmě je dobré zdrojovat, ale zase na druhou stranu, když zase vracím se k tomu, když člověk to slyší a chytne ho to, začne ho to zajímat, tak si sám začne něco hledat
a začne, nemusí, jako když mu řekneme IPCC, to je věc, kterou říkáme poměrně často, tak si to člověk najde a pak jako už si to nějak jako vyhledá sám. Kdybych jako měla za každou větou říkat, tohle jsem zjistila tady, tohle jsem zjistila tady. Samozřejmě jsou informace, které já vím z toho, že jsem byla na debatě s někým, byla jsem na přípravě s někým, bavila jsem se o tom s někým, takže ty věci úplně ozdrojovat jako... Tak krátké doplnění. Ano, prosím. Ať už můžeme dál. Nebo ta druhá pokračuje. Ne, já jsem cítil, že tam byla pořád druhá část nějakou, kterou asi nikdo nepochopil a nechci vám brát mikrofon, ne, aniž bych vám odpověděl. Ne, spíš by to bylo jenom takové přetahování. Mně jde o to, že když chceme argumentovat tím, že vy znáte lidi, tak já znám zase lidi, kteří vycházejí pouze z tady těchto rozhovorů, které právě nejsou ozdrojovány a připojují se do té akce na základě těch informací, které právě nejsou od nich uvedeny zdroje a tudíž nemůžou někdy ani se řádně jaksi dostudovat k tomu. A zkrátka vycházejí... A máte pocit třeba, že je to záměr? To... Jako, nebo? Ne, já se spíš jenom ptám, jak jsem říkal na začátku, zdali se podle toho jednalo, nebo zdali se i uvažovalo nad touto problematikou v organizaci Fridays for Future. Děkujeme a pošlete mikrofon, poprosím to... první řada uprostřed, jo? Já na to zareaguju tím, že já se asi budu furt točit v kolečkách, ale... Prostě když ten člověk, fakt, když ho to zajímá, tak ho to bude zajímat. A pokud někdo vstoupil do hnutí, anebo se začal o to zajímat a organizuje stávky, mluví na stávkách, etc. A vychází z informací, který on, jako, které slyšel od nás, tak ať. Já si myslím, že člověk nemusí být vědec, nemusí být vystudovaný na to, aby věděl, že nějaká ta hrozba nebo něco se děje. Jako... Já taky jsem nebyla, já taky nejsem nějaký vystudovaný vědec a nepotřebuju jako, nevím, abych věděla, že se něco děje, abych pocitovala nějaký věci, co se dějou, tak nepotřebuju na to mít prostě diplom. To je jako, když vám hoří auto, tak nepotřebujete být autotronik na to, abyste věděli, že vám hoří auto. Prostě takhle to podle mě teďka je. Díky. Prosím, otázka je vaše. Já bych chtěl poprosit všechny tři hosty o pár stručných tipů, co by s těmi problémy mohla dělat vláda, nebo dejme tomu vlády, Evropská unie, tady v našem regionu, co by s nimi mohly dělat municipality a co by jsme mohli dělat my, obyčejní lidi, kterým to není jedno. A ještě bych chtěl poprosit, aby to byly věci mířící k podstatě věci, klidně radikální, klidně třeba přejdeme na vegetariánství, když sám jsem velký bůčkař a tlačenkář. Ale věci jako uvědomovat si, nebo diskutovat od nich, nebo jít se postavit s transparentem někam, nebo stávkovat sami o sobě, ty problémy neřeší. Paní Šiklová, si můžete začít. Tipy tak pro... co dělat? Já zaprvé si myslím... zvolit si nebo najít lidi, kteří budou jim záležet na té věci víc, než na té funkci, kterou mají. To znamená, že budete mít ve svém prostě v městském úřadu nebo já nevím, v parlamentu a tak dále, ty zástupce, kterým víc půjde o věc, než o vlastní teda uplatnění. A to je, myslím, asi nejdůležitější. Jak to? Neříkejte, že bychom nenašli v těch x desíti milionech lidí, že bychom nenašli pár lidí, kteří by byli schopní tohleto udělat. No. Takže já zkusím odpovědět, říkal jste tu škálu, takže na místní úrovni mě, Michala Marka, já to vždycky vůd říkám, jednej lokálně myslí globálně. Příkladem toho je to třídění. Jako to prosím vás, jako já jsem na to docela hrdý, jak se to v Čechách povedlo. A teď se mnozí z vás hnusím. Já to třeba dělám tak, že protože jsem si tak jako strašně vědomý toho nedostatku té vody, tak já se opravdu koupu jednou za tři dny. Já jsem založil hnutí třetího dne, které jako, a paní špím vám, smrdím vám, že? Jo, takže protože si uvědomuju, jako to mě to přece nepomůže, vám říkáte se, tak jo, máte tam tu vodu, tak jste šikovný. Musím i já. Co se týče teď té otázky těch měst, tak je nasnadně, skutečně, víte, mám toto evropský, má taky ty moderní slova, že to smart city, že jo, on to není zas tak světoborný, jo, prostě chovat se rozumně, to znamená, zase teď všichni jako tu vegetaci ve městech, že jo, je to fajn.
Ale pozor, jestliže prostě nebudeme umět nebo mít schopnosti stromy zalejt, tak nám ta vegetace v těch městech za chvilku vůbec nepomůže, že jo? O tom není pochyb. No a problém prostě globální změny, protože je tak provázán vlastně i s vlastní ekonomikou, že tady to zase pan kolega zmínil tou migrací, tak on je opravdu prostě strašný politikum. Strašný politikum, že? Protože to znamená, já nevím, tak bude ta Česká republika teda dělat ty Hyundai auta, nebo nebude, bude místo toho dělat nějaký smart věci. Nevím. Jako to je strašně důležité, do toho třeba to Německo, že jo, ty migranty tam prostě potřebuje, aby mělo ty ruce do těch fabrik, protože třeba ty Němci už jsou na to, aby dělali nějaký ty sofistivity. To je prostě strašně složitý politikum. A do toho, že ta Evropa bude zvažovat, aby náhodou nezůstala trošičku popozadu, že to člověk čte, naše opatření způsobuje, že evropský průmysl se bude spožďovat a podobně. Čili ty roviny jsou různé, ale jedna věc, kterou tady jsem inspirovala tady kolegyně vedle mě, ano, je strašně byste se divili, jak i celosvětově informace o tom, že se země někam mění a že zřejmě prostě dochází k určitému urychlení, je neuvěřitelně nízká. Neuvěřitelně nízká. Ale zase na druhou stranu, já jezdívám do té Ghany, že jak jsem vám to tady zmiňoval, on ten rolník tam v té Ghaně, jestliže on opravdu prostě je toho, aby udělal ty dva pytle toho kaká, který prodá za neuvěřitelně nízkou cenu, prostě, aby vůbec přežil, tak já myslím, že mu je to úplně ukradený. Jestli jako tady stoupají nějaké koncentrace skleníkových plynů, on se musí uživit. Jo, a prostě, když to kakao je tak levný, no tak teď v Ghaně se všude vysazuje palma olivová, olejná, že jo? Všichni víme, s jakými důsledky na biodiverzitu, ale on se uživit musí. A já mu přece nemůžu říkat, tak víš co, ty se chovej k té planetě safety, tak už se vykašli na auto a neměj televizi a to, no to přece, že to, jo, no ano, jo, protože to je, ta vaše otázka je nesmírně složitá a jde fakt o to, jestli se naše civilizace, a teď promiňte, že mluvím takhle vzletně, jestli se v tomhle tom prostě uvědomí, že to fosil, že jo, on to tak zní prostě, že to opravdu asi, jak vždycky se mě ptají, no a co budou dělat ty lidi, a říká, no kejte se, když byla 30-letá válka, tak jedno z nejlepších řemesel bylo dělat halapartny. Teď už jsme někde jinde, ty halapartny už nikdo nedělá. Tak při vší úctě, já jsem horník a kdo je víc, no tak asi nastává doba, kdy prostě ty horníci už nebudou, přejdou na něco jiného. A je pravda, že jak ta Británie, tak i ta Amerika, ty automobilky, že to zvládly, že se prostě změnilo to že jo, co jsi řekl, jak Detroit vymře a podobně, ono to není taková pravda. Ale prostě jsou vývoje, že asi ty halapartníci už teď skutečně nejsou hlavní výrobní odvětví, protože už se nepícháme do břicha, že jo, už to umíme sofistikovaněji. Jo. Ale chci jenom říct, že prostě ty pozice se prostě mění, že jo, v tom vývoji toho světa a i to uvědomění si, že třeba právě to co mě se na tomto hnutí líbí, bez té autorizace, no, neautorizace, ta generace si najednou uvědomuje, že prostě se něco děje a že by bylo dobré s tím opravdu začít něco dělat. Pač, to už není můj ani, to je jejich svět. A oni mají plný právo se ten svět nějakým způsobem, prostě, ať je naivně nebo nenaivně, to je jedno, to vůbec na tom nezá, ale mají to právo, opravdu si myslím, že ano. Ta samá otázka. Dobře, vy jste říkal o tom, jak začít od sebe a i nějaké ty jako změny, které jsou takové trochu, já si myslím, že to je taková další věc, která se hodně opakuje v rámci našeho hnutí a to je, že začít od sebe úplně nestačí, ale kdybyste fakt chtěl, tak můžete třeba já s tříděním odpadů, sice je to hezký, ale nebudu to zmiňovat, protože mi to přijde k ničemu. V nějakých ohledech furt se to vyváží, furt se to spaluje, musí se toho nějak zbavit, furt to něco produkuje, to je jedno. Nejíst maso, mléčné výrobky, jako spousta lidí se tohle hrozí, protože si myslí, že to bude strašně omezovat. Že ono to, jako nemusíte toho člověka tolik omezovat, když třeba si místo toho, abyste si každý den dali dvakrát denně kus masa, tak si ho dáte třeba jednou, dvakrát za týden si dáte maso. To je velká změna, která pomůže, nemusíte se úplně omezovat. Oblečení, nenakupovat si každý měsíc nový oblečení. Já taky nenakupuji, já nakupuji výhradně ze second handu a nějak mi to na životě jako výrazně nějaké změny neudělalo. A pak, co já si myslím, že by bylo super a doufám, že to vyjde,
20. nebo 27. září bude generální stávka. Což znamená, že nebudeme stávkovat jenom my studenti, ale chceme, aby stávkovali s námi i dospělí. A spousta dospělých se bude ošívat tím, že musí jít do práce, že musí něco dělat a že to vlastně vůbec nic nezmění, akorát tak maximálně dostanou vyhazov. Ale představte si kancelář, která funguje každý den a je třeba, aby ta kancelář fungovala. Když z 50 lidí nepřijde 45, co oni tam ty zaměstnavatelé budou dělat? Budou dostávky, to by bylo super. Ale prostě nemůžou, když řeknou, prostě vyhodíme vás, když půjdete, tak vyhodí 45 lidí a co tam budou dělat s 5 lidma z 50. Prostě ty lidi, ty zaměstnavatelé, ty jako velký, jako, který mají moc nad tím lepším, se toho bojejí. Oni potřebují ty lidi, kteří jsou tam dole, oni potřebují ty lidi, co pro ně pracují. Ať si třeba můžou hrát na to, že jsou ty nejvíc důležitý, tak oni jsou prakticky nic. Oni možná šéfují tamhle s penězma, oni možná jako mají moc nad tou firmou, ale když pro ně ty lidi nebudou pracovat, tak vůbec nic neznamenají pro nikoho. Takže za mě by bylo super, kdyby všichni, co jste tady 20. nebo 27. září, to se ještě vyhlásí, kdybyste s námi šli do stávky. A to je asi jediná věc, kterou k tomu řeknu, protože už to tady je dlouhý. Jste v pořadí, dáma v žlutém tričku. Dobrý večer, já bych se chtěla zeptat pana Marka, reaguji tady na názor pána, jestli by nemohly existovat nějaké vědecké nějaké nebo výzkumy, co opravdu máme dělat, hlavně třeba s tím vegetariánstvím, jestli se s tím už někdo zabývá, aby byl nějaký vzorek, jak to pomůže vlastně tomu životnímu prostředí. To je všude na internetu. Já se přiznám, že samozřejmě tohle to vůbec není můj obor, já se živím fotosyntézou, že jo, ale chci, nebo živím, pracuju, že jo, jako, prosím vás, ale to je zase na druhou stranu neuvěřitelně důležitý, protože právě přes tu fotosyntézu je existence této biosféry spojena se skleníkovými plyny, protože CO2 je nejvýznamnější skleníkový plyn a zároveň je zásadním substrátem pro fotosyntézu, jo. A kdyby nebyla fotosyntéza, tak tady nejsme. Z mnoha důvodů. Není potrava a není kyslík. Jo, kyslík je vlastně... No a tím by se právě méně použila jídla a bylo by to Inferno, všechno jednodušší. Inferno, dobře, ano. Přesně tak. Jenom, pane Marku, poprosím vás, mluvte na ten mikrofon. Takže to, v tomhle tom já se přiznám, že opravdu nejsem kompetentní. Já jenom vím, že jsou prostě ty výpočty... Já prostě bez rukou se... Že jsou ty výpočty prostě daný... Chcete držet mikrofon? Takže bohužel já vám v tomhle tom nějak neumím odpovědět. Ale Anna měla nějakou reakci na to ohledně internetu, jestli můžete dát teda nějaký... Ne, jenom jakože, nebo jako na internet, ale jako kdekoliv se podíváte, tak podle mě už jsou nějaký výzkumy ohledně tohohle, jako jak to pomáhá, co to dělá. Takže... Jenže problém je, že teďka, když někdo, kdo je nad náma, tak nad náma nám řekne, dělejte tohle a zakazujeme vám tohle, tak to automaticky bude. A to je komunismus, to je špatný a to teďka ne, prostě to nebudu dělat, kašleme na to. Takže my nemůžeme teďka tady dávat zákazy a omezovat lidi. Vy jste si myslela od vědců. Teďka, no ale jako ty vědce moc lidí nebo jako nevím. Za klima. Jenom poprosím na ty mikrofony, jinak ty lidi, co to ne, budou vidět to na YouTube, jenom tak komentář. Neuslyší nic. Je, tady paní je v pořadí, prosím. No tady pan mi jako tu otázku v podstatě vzal, ale tak já ji zopakuju. Já se chtěla zeptat na tu stávku, za co konkrétně bude, jako když teda půjdeme do stávky, kam máme jít, o co se jedná. Vy jste řekla za klima, ale jako jak, jako, tak půjdeme si někde stoupnout a bojujeme za klima? No jasně, ne. Dobře, ale jak? Ne, ježi, pardon. Kde, to nevím, já nejsem ze Zlína. To se pak dozvíme tady od Zlínských ano, případně. Ano, přesně tak, můžete přiběhnout klidně sem. A hlavně to je v září, to ještě je v procesu na mezinárodním domlouvání. Tamhle je pan s otázkou, tak můžete dát mikrofon. My si s Petrem odskočíme. Ale, pardon. No, ale, jak bych to řekla, my ty cíle, ten cíl je samozřejmě tak, má to mnoho názvů, klimatická spravedlnost, takový to... snížit emise na nulu do roku toho a toho. Prostě my jakožto hnutí
máme, jako lidi po nás často chtějí požadavky, aby jako věděli přesně, co chtějí, přesně za co stávkují. A já bych tohle teďka chtěla tady před tímhle obecenstvem, který by se možná na to mohlo někde zeptat, to rovnou odpovědět, proč my ty požadavky stále nemáme. Není to proto, že bychom na to nemysleli, nebo že bychom prostě byli natolik hloupí, že je nedokážeme vymyslet. Jde o to, že požadavky jsou strašně důležitá věc a když už jdete do něčeho takhle velkého, tak nemůžete prostě během měsíce jako vyprsknout 10 požadavků, protože pak na něco zapomenete zajisté. Samozřejmě tam je takový to uzavřít uhelný elektrárny, ale pak je spousta věcí, třeba co se týká jenom některých, jako každý kraj má nějaké jiné své problémy, takže my budeme mít nějaké jako celostátní požadavky, ale pak jako každý město bude mít nějaké svoje. Ale bližší informace k tomu ještě jako bych asi neměla říkat a nevím, jestli jsem zodpověděl otázku. Tam je další dotaz. Ano. Děkuju. Tak děkuju. Já na svou otázku pro sebe odpověď znám, ale zajímá mě váš názor. Na kom je největší zodpovědnost? V hnutí? Ne, myslím, jo. Na kom je největší zodpovědnost jednat? Kdo by měl jednat v otázce klimatu? Je to lid, je to vláda, kdo? Všichni. Tam se všech. Cože? Může se ptát všech, tak byste odpověděla. Já to řeknu zletně, ale asi doufám, že správně. Je to odpovědnost naší civilizace. My se skutečně dostáváme prostě na určitou křižovatku naší civilizace. Jestli opravdu budeme ta fossil fuel, která samozřejmě znamenala obrovský pokrok, to nikdo jako nespochybňuje a stojíme tady na křižovatce, jestli v podstatě půjdeme i nadále touto cestou, která nějakým způsobem a asi víme, jakým v podstatě klima nebo vůbec celkové životní prostředí nebo celkové prostředí planety Země ovlivňuje, nebo půjdeme někam jinam dál. Jako víte, jedna věc, a to tady trošičku s kolegyní budu polemizovat, my nemůžeme říct zavřete elektrárny, ta společnost prostě tu energii potřebovat bude, čili my spíš musíme tlačit na to, aby vznikaly jiné způsoby výroby energie, protože představa, že prostě tato civilizace bude bez energie, je uhelné elektrárny na obranu. Tak já neříkám, že máme nemít energii. Jo, čili tam je, ne, já chci říct, že to prostě je věc, která nelze, objektivně nelze udělat ze dne na den. Jako já souhlasím s vámi, ten argument, ano, zavřete to, ale to prostě nejde. Nejde ze dne na den vymazat všechny dieselové motory, ono že to... jo, to prostě všichni víme. Víme, že elektromobilita je v podstatě určitá náhražka, protože stejně na začátku elektromobility je někde ten komín, že jo, kde ta elektrika se dělá. Čili to je celá řada vlastně postupných kroků, akceptance nových technologií, že jo, tady opravdu já furt teda věřím, na lidstvo, že prostě technologie budou, které budou safety. To věřím tomuhle, ale na to jsem zase pravda a v tom zase vás podpořím. Je dobře, že někdo do toho stolu prostě bouchá a říká, Hergot fix, tak už něco dělejme. Hergot fix, teď to opravdu začíná nás ohrožovat v našem samotném bytí. V tom si myslím, že asi je ten pro mě hlavní význam tohohle hnutí. Tak Anna se chce hájit jenom, taky necháme. Ne, já se, no, hájit. Já si myslím, že jsme na stejné stránce tady. Ale jenom, že jako my neříkáme, aby se uhelné elektrárny zavřely ze dne na den. Já třeba ale jako Chvaletice a Počerady, které jsou 60 let starý, zastaralý, špinavý, 75% energie, která by se z toho dala vyprodukovat, vyletí komínem, tak to je prostě podle mě věc, jako a veškerá skoro ta energie tam, co se vyrobí, se vyváží. Tak to je podle něco. A hlavně teďka si myslím, že jsem na Karlově univerzitě dělal nějaký průzkum. Vyšlo z něj, že kdyby se teďka začalo tím množstvím, kterým se investuje do těch uhelných elektráren a těch neobnovitelných zdrojů, začalo investovat do obnovitelných zdrojů, tak do roku 2025 by bylo možné uzavřít uhelné elektrárny v České republice, což je podle mě... Kdyby aspoň tenhle ten cíl se stanovil, ale to se neděje, takže to je třeba udělat aspoň tak a ještě na paní Jiřinu Šiklovou zbývá dotaz, kdo má tu odpovědnost. Kdo má tu odpovědnost? Já si myslím, že my jako občani. A že vždycky se dá něco dělat. To se na mě nezlobte. Jo. A tadyhle k tomuhle, já jsem velice rád, že se to mladí lidé ujali. Ale uvědomte si, že když začalo třeba ještě za bolševika za minulého režimu. Brontosaurus by to nepřežil. Mladý svět a tyto všechny věci. Tak
postupně je takhle teda prostě tehdejší takzvaní politici, fízlové, estébáci, je tak tedy vlastně dostali do rukou, že pak, když došlo převratu, tak tahle ty se úplně zlikvidovali. A to je, myslím, jako velký jaksi pokušení, který teda může tady být a je dobré ho opakovat předem. Druhá věc, já nic nechci schazovat mladí lidi, naopak, že jo, jako, jo, ale vemte třeba, no tak třeba ten, otázka generální stávky. I ten Gottwald si dovolil asi na 2 hodiny. Jo, to je jen taková maličkost. To opravdu je, a to bylo na pár teda hodin. Nebo v tom, a na pár, ano, opravdu asi na 2 hodiny. Že jo. A to jsou jako veliký problémy toto. A, takže bych si, já osobně za sebe myslela, že je dobré to, co se nazývá logistika. Ano. Jaký tedy postup? Je dobré tyto myšlenky znova dát do prostředí, psát je a mluvit o nich tak, aby to teda rozuměl tomu na člověk na různých úrovních, čili aby to teda pochopil. No a já, protože jsem takový ten věčný tedy optimista, tak si prostě jednu věc myslím. Víte, když začala, máte to teda v Biblii, že jo, tak jako, když začala stoupat voda, tak byli někteří lidé, kteří teda se rozhodli, že teda postaví tu Noémovu archu, že jo, a pak byli někteří lidé, kteří říkali, stejně to jde všechno do háje, tak se aspoň pořádně ožereme. A tam máte ten příklad toho přístupu. Tam už má někdo mikrofon? Ano, dobrý prosím. Večer, Marta Madejevsky. Mám dotaz na Friday for Future. Parents for Future je stejná nebo spolupracující organizace? Parents for Future je organizace, která se inspirovala Fridays for Future. A není to stejná organizace, jsou oddělení, ale jsme hodně blízce v kontaktu. Takže spolupracujete nějakým způsobem? Dá se, no ano. Když se zeptám k vaší plánované stávce, já vím, že je to mediálně výborné, v září. No. Je to, a chápu to, proč to děláte. Jde o to, že my třeba pracujeme ve školství s hodně malými dětmi, takže to nejde, že bychom je odložili na 2 hodiny a šli stávkovat s vámi, protože tříleté děti opravdu nemůžeme vzít takhle zodpovědnost, rodiče by asi nebyli spokojeni s tímto. Už i tak rodiče. Jsme měli... Všechny neoslovíme. Ale... Jo, bohužel i tak snažíme se, spíš jde o to, jestli, já myslím, že paní Šková to naznačila, jestli je možná spolupráce tím, že vlastně diskutujeme o tom, pišme o tom, mluvme o tom, jestli to je dostačující tím, že vás podpoříme tímto způsobem, protože samozřejmě já nejsem ve vašem věku, když jsem byla ve vašem věku, tak jsem stávkovala, ale teď už samozřejmě jsem ve věku vašich rodičů, to znamená, myslím si, že my se snažíme podpořit vás, a tak to chápu jako rodič, protože cítím tu zodpovědnost za to, v jakém stavu vám předáme planetu pro váš život, a proto si myslím, že by bylo fajn právě i tím rodičům a tím starším vysvětlit, že můžou i jinou formou toho protestu vlastně spolupracovat, protože to si myslím, že chybí. A potom, když se takhle radikalizujete hodně, tak právě tu starší generaci možná odradíte. Jo? A ještě teda, jestli můžu mít druhý dotaz, než mi se vedu mikrofon na pana Marka, tak jestli, já jsem si tady poznačila, že jste zmiňoval víceméně, že za 30 let se změnila krajina k horšímu, tak bych chtěla trošku nějakou bližší informaci k tomu, protože to jste jenom řekl jednou větou. A ještě jste zmínil, že jste obnovili, neudělali klimatické scénáře. Kde je najdeme? Jestli jsou na nějakých vašich webových stránkách. Tak začnu tou... Na mikrofon, prosím. Je to www.czechglobe, anglicky jako czechglobe.cz, kde ty scénáře najdete, to je portál Intersucho, kde každý týden je vlastně vydána mapa, kde až na vaši parcelu si najdete, jak jste na tom s vodou v půdě. A co se týče té otázky toho zdevastace té krajiny, já jsem to možná jako i na schvál trošičku přehnal, ale víte, jeden problém je v tom, a teď tady jsou farmáři nebo nejsou, problém je v tom, že naši krajinu vlastně šíleným způsobem devastují dotace. To je v tom smyslu, že zemědělec je dotován za to, jak velkou půdu obhospodařuje.
A není vůbec dotován za to, jak, v jaké vlastně mozaice ta půda obhospodařovaná je. A to je to, co já považuji za tu devastaci. Tak si všimte, že opravdu ta naše zemědělská krajina se strašným způsobem, a možná i hůř, než to bylo dřív, jakoby zmonolitila. Chybí pestrost krajiny, která je strašně důležitá. Víte, vlastně říká ty remísky a to, ale ono je to zatraceně důležitý. Za protivětrný erozi, biodiverzita, ochlazování krajiny díky evapotranspiraci rostlin, že jo, mozaika krajiny, teď nám ty pole jsou prostě větrný eroze ancvaj, jeden den prší, druhý den jde traktora, už za ním vidíte prostě kous prachu, čili v tomhle tom si myslím, že prostě ta současná země, a já zas na druhou stranu nemohu ty zemědělce pranířovat, oni se musí uživit, že je to prostě výroba, ale prostě jde někam, kde se mi to hrubě je nelíbí, protože ta krajina se dostává do stavu takového toho monokulturního a to je špatně. Pač jedna šance, jak se třeba ubránit i tomu zmiňovanému suchu, je mimo jiné v tom, že ta krajina bude velmi plastická. Jo, že budou ty potůčky, že budou ty mokřátky, že jo, takový, já vím, že to zní skoro směšný, ale to je neuvěřitelně důležitý. Na mikrofon, prosím, ano. Prosím na mikrofon. Jenom jsem chtěla zmínit, že jste řekl 30 let a já si samozřejmě ještě z dětství pamatuju za komunistického režimu širé lány. Takže já si myslím, že to je možná pořád, delší dobu. Ale jo, oni jsou pořád. Je to možná delší doba než těch 30 let, že tam ale se to nastartovalo a bohužel se to nerozohralo. Kolektivizaci se to nastartovalo. No. Děkuju. Tak a nám se čas naplnil. Já bych možná dal slovo ještě Aně. Závěr, každý, jestli teda chce něco dodat, protože ten dotaz byl taky směřovaný na vás. A paní Šiklové, jestli na závěr chcete nějaký vzkaz říct našim lidem v publiku. Já vám dám přednost a rozmyslím si, co chci říct. Paní Šiklová, vy vždycky nic, já řeknu jednu jedinou věc, že asi tak roku 590, nebo kdy to bylo, muž, kterému se říká poslední Říman, psáno a vyslovujte to stejně Boetius, jo, tam, protože to byla latina, tak my nevím, jak to teda vyslovovali. A ten prostě byl přesvědčen, že ten krásná římská říše umírá. A říká, ano, proto je poslední Říman. No a tak já si myslím, když odečteme těch 590 let od té doby, takže to od toho posledního Římana a od té prognózy zániku světa ještě vydrželo poměrně dlouho. Ale ne tak. Já bych asi tak nebudu mít nějaký takový krásný závěr, ale chtěla bych poděkovat všem, že jste přišli a chtěla bych poděkovat všem za otázky a připomínky. Kdybyste někdo měl ještě nějaké otázky nebo se chtěl jako nějak širšej pobavit o něčem, co tu padlo a třeba jste se nedostali ke slovu nebo jsme to dostatečně neprodiskutovali, tak bych můžete klidně napsat nebo jako jak chcete. Ale hlavně bych asi chtěla poděkovat tamhle organizátorům stávek ze Zlína. Děkuji vám moc a chtěla bych, abyste potlesk nevěnovali mě, ale jim, protože to oni jsou tady ty hlavní a ne já. Já, jestli dovolíte, tak na závěr dvě věci. Za prvé, abych tady jenom nemluvil do větru, že se něco dělá a nic vám k tomu, tak běžte se podívat na Štítnou v Láří, kde v Bukovém lese najdete jednu z našich stanic, která na opravdu vysoké úrovni měří množství oxidu uhličitého, které prostě jde z atmosféry do toho konkrétního Bukového lesa, kde vlastně oceňujeme tu depoziční kapacitu. Běžte se na to podívat. Myslím si, že to je pro vás velmi inspirativní, jakým způsobem ten výzkum v tomto směru jde. A úplně na závěr, kdybych měl říct něco vzletného, tak já si furt myslím, tak jak máme určitou morálku, která nám velí, ráno vstaneš, vyčistíš si zuby, provádíš základní hygienu, máš... Tak zakomponujme do té morálky i náš vztah k tomu životnímu prostředí. Nezapomínejme na toho malého prince. Já bych vás také možná pozval, dnes jsme otevřeli výstavu neziskových organizací Normálně je pomáhat ve vestibulu kina. Bude tam 14 dní následujících, tak se buď podívat na něco do kina,
a při té příležitosti na tu výstavu nebo i na ní samotnou. Další výstava je ve vestibulu divadla, která se jmenuje Ještě jsme ve válce. Je to výstava postbellum příběhu 20. století. Tam tedy se na ní dostanete ve chvíli, kdy půjdete na něco do divadla, čímž uděláte radost Petrovi Michálkovi. A na závěr velice děkuji našim hostům, kteří k nám zdaleka Lavička. Dorazili. Anna Mezgerová, Michal Marek, Jiřina Šiklová. Taková úplná tečka. Ve Zlíně vznikla iniciativa za postavení lavičky Václava Havla ve Zlíně. Pokud máte zájem o informace o této iniciativě, tak tady dávám letáky, můžete si rozebrat. Děkuji, že jste Můžu přišli. Můžu poprosit zlínský organizátory, měli byste pak minutku, jenom abych si s vámi mohla promluvit. A bude to konspirační schůzka. Mimo, ano, přesně tak. Tak, děkuji vám, že jste přišli a přeji příjemný zbytek večera. Na shledanou. Na shledanou.